Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je opět po nějakém čase bezpečnostní expert pan Jan Skalický. Tématem našeho dnešního povídání je škodí nám naše vláda, nebo není naše vláda největším nebezpečím pro náš národ? Pane Skalický, já vám přeji dobrý večer a vítejte na Svobodném rádiu. Já děkuji za pozvání a přeji dobrý večer vám i posluchačům. Tak já jsem rád, že máme čistý přenos. Podařilo se to spravit. Takže, pane Skalický, já jsem se taky tak říkal, jestli tady máme nějakou oblast činnosti vlády, a vzal jsem to přes ekonomiku, přes bezpečnost jako lidí, to znamená bezpečnost fyzickou na ulici, bezpečnost, fyzickou, a fyzickou bezpečnost. Bezpečnost přes armádu, přes vojenské nebezpečí, školství, zkrátka já jsem daně, já jsem nenašel, opravdu jsem nenašel nic, čím by tato vláda byla přínosem pro Českou republiku a pro lidi v České republice. Byl jste úspěšnější, nebo... Když jste mi to téma dal, tak samozřejmě nejdřív jsem trošku jaksi zaváhal, protože spíš ta moje oblast je ta bezpečnost a tohle je trošku širší téma, i když samozřejmě s bezpečností souvisí. Teda jestli na to budu mít a samozřejmě chtěl jsem jít tou vylučovací metodou, o čem jaksi není třeba se zmiňovat, nebo za co by bylo možno tu vládu pochválit. A přemýšlel jsem nad tím několik hodin a opravdu jsem nenašel nic, kde by to bylo v pořádku. To znamená, já se domnívám, že všechny oblasti od ekonomiky, financí, průmyslu, energetiky, zdravotnictví, školství, zemědělství, potravinové bezpečnosti, té fyzické bezpečnosti, bezpečnosti vnější i vnitřní, zahraniční politiky, opravdu jsem nenašel nic, co by bylo normální, nebo co by nebylo horší, než bylo za těch předchozích velmi často mizerných vlád. Je to, když to tohle takhle vezmeme, tak je to strašná tragédie pro náš národ. Já jsem se dočetl, že Česká republika a Slovensko jsou z Evropské unie na tom nejhůře, co se týče vyrovnání ekonomiky po covidové době, a všude ta ekonomika roste nahoru, dokonce Rumunsko má nárůst HDP asi o 4%, a my jsme tady v podstatě v mínusu, Slováci no, taky. I Němci jsou na tom špatně, ale ano. Samozřejmě Němci byli na začátku té tragédie bohatší, to znamená, ti k té chudobě půjdou delší cestou. Ale samozřejmě ne všichni, že jo. Ale my jsme na tom opravdu tragicky, ty výsledky, které, když teda začneme tou ekonomikou a financemi, tak ty výsledky, které byly zveřejněny za měsíce 1 až 7, což má schodek 214 miliard, což je 72% toho schodku, který si vláda naplánovala a nechala schválit parlamentem. I ten je naprosto šílený a naprosto neuvěřitelný. DPHčko výběr pouze 54,7%, takže plnění v příjmech pouze 54,4%. To jsou naprosto tragické hospodářské výsledky, které odráží konání té vlády v oblasti hospodářství, financí a průmyslu. Já opravdu nepamatuju, že by za doby existence jaksi Československa nebo České republiky k takovéhle tragédii došlo. Co jsem studoval ty hospodářské výsledky ani za té velké krize za Kalouska nebo v rámci transformací, prostě takovýhle průšvih nebyl nikdy. A samozřejmě to zadlužování, ta rychlost toho zadlužování a to zadlužování jako takové, to má obrovské důsledky do budoucna. To víceméně bude řídit životní úroveň v této zemi. Předává to, de facto to zadlužení této země, předává víceméně právo řídit životní úroveň a prosperitu této země těm globálně zločineckým organizačním strukturám, které pochopitelně budou ty dluhy spravovat a budou regulovat
náklady na správu toho dluhu, to znamená úrokové sazby. To znamená, ve chvíli, kdyby této země se mělo do budoucna někdy vést lépe, tak samozřejmě není problém, aby tyto zločinci odčerpali ten přebytek, to znamená to, co tady populace vytvoří, aby to přes zdražení té dluhové služby, to znamená těch úroků, zvýšení úroků, aby si to odčerpali pro sebe. To znamená, de facto je to biankošek proti lidem v této zemi. Nesmělo se to stát, nemělo se to stát, stalo se to, je to obrovský průšvih, obrovská tragédie. Když jsme u té ekonomiky, tak ještě jedno jsem si přečetl v ekonomických časopisech, že nás tady čeká v Evropě další krize a ta krize je v souvislosti s tou pokračující válkou na Ukrajině a s tím, jak se tady omezují veškeré dodávky z Ruska. A právě ty analytici odborní říkají, že nejhůře to postihne tato přicházející krize právě Českou republiku a Německo, protože to má logiku. My jsme subdodavateli Německa, my jsme jeho kolonie. Samo Německo je kolonie Spojených států. A jestliže se očekává propad, další propad, už teďka propadl ekonomika Německa o 30%, tam psali, a to očekává se další propad o 20 až 30%, což je tragický. Takže pro Českou republiku by to znamenalo, že my se propadneme spolu s tím Německem. Pane Skalický, co pak tam ti lidé v té vládě tohle nevědí? A nebo to vědí, je jim to jedno a poslouchají pouze rozkazy na zničení, kompletní zničení České republiky jako suverénního státu, aspoň těch zbytků, co nám ještě Evropská unie nechala? No, tak Česká republika samozřejmě dávno suverénním státem není. Po právní stránce je vazalem té Evropské unie, že jo, a po věcné stránce samozřejmě nám tady řádí nejrůznější rezidentury, nejmenovaný zpravodajský služeb, které nám tady řídí politiky, takže o suverenitě nemůže být ani řeči. Já se domnívám, že ta vládnoucí garnitura, nemůžeme ze všeho vinit vládu, je tady celá vládnoucí garnitura, jak známe ze školy, tak je moc zákonodárná, moc exekutivní a moc soudní. Takže musíme hovořit o celé vládnoucí struktuře, i o té moci zákonodárné, i o té moci soudní, které se nějakým způsobem neblaze propisují do té naší současnosti. A tak tam samozřejmě to bude kus od kusu. Někdo se chová tak, jak se chová, protože třeba je dosud na něj nezveřejněný kompromitující materiál, který někdo drží a chová se tak, aby si zachránil korítko, potažmo nějakou dobrou pověst nebo něco podobného. Někdo je víceméně na tom kognitivně tak špatně, je tak hloupý, že prostě vůbec neví, co dělá. I takoví jedinci tam jsou. U někoho to bude kombinace těchto vlastností a někdo víceméně může být tak duševně narušený, že si může myslet, že koná dobře, jo? Že prostě to, co dělá, jako dělá správně a tak to má být. Takže říkám, bude to kus od kusu, je to kombinace toho a ten celkový efekt, ten součet toho všeho a té moci soudní, zákonodárné i výkonné v současné době pro tuto zem smrtící. Proto ano, máte naprostou pravdu, protože ona se na tom podílí, ta moc zákonodárná, stejně tak jako moc soudní. No, přesně tak. Aby tohleto, co tady máme u moci, aby se to vůbec moci mohlo dostat, tak po vyhlášení voleb se musel zprznit volební zákon. To znamená, tady moc soudní zasahla do víceméně do voleb a do procesu výběru toho, kdo nám bude vládnout. Víte, takže tam ten podíl je naprosto nespochybnitelný. Přesně tak. Já jenom připomenu, můj otec v 50. letech dostal velkou řádku let vězení v Jáchymově. Potom pustili, asi po 5 letech ho pustili, dostal 15 let za protistátní činnost. A to jenom proto, že mu nabídli, aby dělal ředitele spolehlivé Neratovice, tehdy se to jmenovalo Celofánka,
ale podmínka byla vstup do KSČ, protože to je nomenklaturní funkce a on si pustil hubu na spacír a vynadal jim tam, že si nebude křivit páteř a já nevím, co ještě všechno možného. Já si to nepamatuju, já byl malej a dostal 15 let za rozvracení republiky a napomáhání imperialismu a potom mu Zápotocký dal a při amnestii tak ho pustili. A když jsme si potom povídali, já už ho zumbral, tak on mi říkal, víš, to byla doba, kdy největším nebezpečím pro českého občana byl vlastní stát. Pane Skalický, já jsem si nedávno na to, tato slova mého otce, který už je dlouho na pravdě boží, tak jsem si na to nedávno vzpomněl, protože já se teď taky domnívám, že největším nebezpečím pro náš národ, pro naše lidi je tenhle ten stát a jeho vedení. No, já se obávám, že je to ještě horší trošičku, protože žijeme, tenkrát to byl stát v hranicích Československa, do jisté míry ovládaný nějakými šílenými stalinovými pochopy, který tady radili a říkali toho zavřít a toho ne a toho popravit a tak dále. Takže to bylo víceméně skutečně, většinou se to zlo odehrávalo v hranicích Československa. Teď je problém, že to zlo je globální. Ano. Hovoříme o globálním organizovaném zločinu, někdo hovoří o elitách, já samozřejmě to z úst se snažím nevypouštět, protože elita má být něco výběrového, tohle je pouze výběrový ksindl. Takže globální organizovaný zločin, který prostřednictvím svých loutek globálně řídí víceméně ty napadené země, utvořil z nich satelity, vytvořil z nich protektoráty nesvéprávné, které pochopitelně jsou ovládány. A jde to napříč planetou, nebo tím západním světem. Samozřejmě se nedostali se úplně všude do Afriky, nedostali se úplně všude do Asie, nedostali se do Ruska. Ale to, čemu říkáme západní svět, tak to je většinou prostě tímto způsobem zmrzačeno, poškozeno, kde jsou loutky typu Bidena, loutky typu té naší garnitury, loutky typu německých, německé garnitury vládnoucí, že jo, jejich směšná a i nebezpečná ministrině zahraničí, když se na ní podíváte, ano, to je koncentrovaný zlo, že jo. Takže tam je problém v tom, že tento stát, nebo vláda tohoto státu by měla být povinna klást tomu globálnímu zlu odpor, co bude moci. Jako třeba klade tento odpor v rámci svých možností a v rámci toho, aby tam neměl půjč a aby se tam nestřílelo, klade Orbán. A to tato vláda samozřejmě hluboce neplní a naopak ve své servilitě se snaží víceméně se ještě více předklonit, než je po nich žádáno a než jim je přikazováno. Takže ten problém, to zlo, je horší než v těch 50. letech právě tou globalizací toho zla, tím, že to už není prostě v rámci nějakých aktivních idiotů, kterým radil nějaký čekista prostě od Stalina a celkem dalo se to, nebo ten tehdy bylo vidět, že nějakým způsobem to období skončí, že prostě ten Stalin umřel, byl to starý člověk, dojde k tam nějakým změnám a ty změny něco vygenerují. Tady je problém v tom, že došlo ke koncentraci vlastnictví. Ta koncentrace vlastnictví víceméně koncentrovala moc právě v té zločinecké struktuře a koncentrovaná moc a vlastnictví potom si rozděluje ty svoje pašalíky po planetě. Což je ten základní problém a rozdíl. Já tvrdím, že planeta ještě, nebo Západ, ještě v životě nestál před takovým problémem, před jakým stojí. Třeba k té úloze těch loutek. V roce 2019 měl Putin velice zajímavý projev, kde říkal, že největší vaší chybou, byl to jakoby projev k Západu, největší vaší chybou bylo to, že jste nás podvedli a největší naší chybou je to, že jsme vám uvěřili. A tento Putinův projev samozřejmě jaksi prozrazuje na něj, na Putina, že nepochopil, jak
věci běží, jak svět funguje a že se změnil od doby, kdy si Stalin, Churchill a Roosevelt, potažmo Stalin, Attlee a Truman, rozdělovali svět po druhé světové válce. Tehdy ty západní politici, ať to byl Churchill, ať to byl Attlee, ať to byl Roosevelt nebo Truman, tak měli reálnou moc. To znamená, ve chvíli, kdy si na Jaltě něco napsali na papír nebo si něco řekli u stolu, tak to mohlo platit, protože Stalin měl reálnou moc a tíhle si měli reálnou moc. Bohužel ta koncentrace majetku a moci mimo politickou sféru v těch strukturách těch Rothschildů, Warburků, Morganů a těchto z těch zločineckých familií, tak ta způsobila, že ti politici se stali loutkami. Nemají skutečnou moc. To znamená, jsme u toho, že Merkelová, Hollande a Porošenko přiznají, že Rusko podvedli, co se týče, nebo podvedli Ukrajince, ukrajinské obyvatele, mluvící rusky zejména, že je podvedli v minských dohodách, protože prostě je podvedli, jo? No, pochopitelně, že je podvedli, protože ten politik si může slintat, co chce, a stejně tím nikdo není vázán. On nemá tu reálnou, on je loutkou. To samé, to byly sliby o nerešiřování NATO a to byly sliby pomalu zvaní Ruska do NATO a takovýhle věci. To znamená, tady to dokazuje tu změnu toho západu od tého roku 1945 přes ten slavný projev Eisenhowera, když předával moc Kennedymu, tak upozorňoval na nebezpečí. Tenkrát on se upozoril na nebezpečí vojensko-průmyslového komplexu a samozřejmě ten vojensko-průmyslový komplex není sám, to jsou majitelé všeho, jestliže někomu patří zbrojovka, patří mu i banka, je to stejný vlastník. Takže Eisenhower na to nebezpečí upozorňoval na to Kennedyho, Kennedy si to vzal k srdci, v roce 63 se mu stalo to, co se mu stalo a šlo to dál, až současná politická garnitura víceméně si žvaní naprosto nezávazně a ty události jdou úplně jinám. A to Rusko udělalo obrovskou chybu, že toto nezaregistrovalo. Proto víceméně jsme v situaci na kraji jaderné civilizaci likvidující války, protože prostě to Rusko nevzalo v potaz, že víceméně ta reálná moc se posunula od těch politiků jinam. A nezachovalo se právě podle toho, ale... Teď jste mě navedl na další otázku, pane Skalický. Já jsem viděl na internetu video, kde hovořil premiér Fiala. Já tady upozorňuji, jak naše posluchače, tak i ty, kteří nás poslouchají za peníze, za mzdu, že nevím, zdali to není sestříhané všelijak, zdali to, protože dneska to se to umí udělat, zdali to není fejkové, ale vycházím z toho, jak Andrej Babiš napadl Okamuru, když jim tvrdil Okamura, že oni hlasovali pro tu americko-českou smlouvu. Je to nazvaná obranná smlouva, ale o obraně se tam neříká jenom žádné slovo. Takže on ho napadl, Babiš, že se žádné základny tady stavět Američani nebudou. Samozřejmě, protože už tady ty základny stojí, jsou to české kasárna, české základny, které jsme jim darovali. A premiér Fiala prohlásil, a znova opakuju, nevím, jestli to není sestříhané, ale to, co tam řekl, mnou hluboce otřáslo, pane Skalický, on řekl, že je tato obranná smlouva se Spojenými státy americkými pro českou bezpečnost velmi výhodná, protože umožňuje umístit, vybudovat si tady své základny na českých objektech a umístit zde jaderné zbraně. Tak tím pádem, pokud toto je pravda, pokud toto není zesíhaný fake, pane Skalický, znamená, podle mě, a já se ptám na váš názor, že se Česká republika stane jedním z hlavních cílů při eventuálním rozpoutání války, která, jak jste řekl, bude jaderná.
Protože doteďka jsme se mohli kojit nadějí, že by sem ty rachejte nepadaly, protože tady nemáme žádné ohrožující zbraně Ruskou federaci, výjima ty F-35, které jsme nakoupili nebo které nakupujeme. Ale toto, a znova říkám, nevím, jestli to nebylo zastříhané, ale pokud je to pravda, tak je to v podstatě Česká republika je přesně ten cíl na zničení podle doktríny Steel Rose. Takhle, já jsem to video neviděl, já nevím, jestli je pravý, ale tu smlouvu jsem četl opakovaně, konec konců vyjadřovali jsme se i k tomu článku té kázně a tak dále tady. Ano, ano. A opravdu ta smlouva nevylučuje rozměstňování jakýchkoliv zbraní na území České republiky. A upřímně řečeno, já se domnívám, že Američané proč ten diktát víceméně uplatili na tu naši loutkovou vládu, tak je proto, že samozřejmě si plní ten svůj úkol maximálně diverzifikovat cíle. Ano. Tak, aby posílili bezpečnost svojí a svých bližších spojenců a zná. A samozřejmě vznikne ten terč. Jako je to prostě stejný, jako když si někdo řekne, že bude bezpečnější, když půjde na silnici a bude mít na zádech namalovaný terč. A domnívám se, že nemusí Američané tady fyzicky rozmístit jaderné zbraně. Stačí, když o tom Rusy přesvědčí, že tady jsou. A ten účel bude naplněn. Považuji to za velké, obrovské riziko. Je to šílený. A samozřejmě nezbývá nám, než doufat, že ve Spojených státech vyhraje nějaký zdravý rozum a sejde z toho stejně tak jako jako se šlo zbudování toho radaru 20 km od Prahy, kde samozřejmě zase to šlo o vybudování cíle. Celkem to nemělo valný strategický význam, ale šlo o vybudování cíle tak, aby prostě byl cíle dostatečně diversifikovány, takže naštěstí tenkrát to Američani odpískali z finančních důvodů. Doufejme, že ve Spojených státech zvítězí zdravý rozum při volbách prezidentských, i když je to otázka. Spojené státy se dali na cestu, stejně jako Česká republika, politických procesů, kde obětí politického procesu nejvyšší, nejznámější je Donald Trump, který už jsou proti němu vedeny 3 procesy. Jeden proces je za údajné přechovávání utajovaných materiálů, další proces je za organizaci toho protestu 6. ledna a poslední proces, co vám možná bude blízký, je za zpochybňování výsledků voleb. Takže už v Americe je trestní něco zpochybňovat. Takže ten politický proces s Donaldem Trumpem, tam přední americké špičky právní říkají, že bude vykonán nebo nebude vyvolán tlak na jaksi právnickou veřejnost, tak aby pokud možno se Trumpovi nedostalo kvalitního právního zastoupení, aby měl co největší problémy. To znamená, tam je samozřejmě otázka, jak dopadnou ty Spojené státy. Jsou tam dva kandidáti, kteří pro mě znamenají naději. A znamenají naději třeba i, že ta americká vojska by zde nebyla. To je jeden je Donald Trump za republikány a Robert Kennedy za demokraty. Oba dva jsou, bych řekl, velice střízliví politici, ale říkám, mám strach, že co se týče Donalda Trumpa, tak tam hrozí samozřejmě to, že ten politický proces dopadne podle zadavatelů, podle objednávky těch zločinců a co se týče Roberta Kennedyho, tam mám strach, že bude následovat svého otce a strýce. Takže uvidíme, jak to dopadne dál, ale samozřejmě, jak už jsem zmínil, ten problém je globální nebo týká se celého západu a víceméně, co my si tady řešíme, tak naš vláda by měla být povinna, nebo celá ta vládnoucí garnitura, to znamená i ten parlament, senát, by měly být povinni nějakým způsobem se snažit chránit naše občany před tím zlem globálně generovaným zlem a tento svůj úkol, primární úkol, pro který by měly být placeni a měly by v těch funkcích být, tak samozřejmě naprosto hrubě neplní. Takže na jedné straně premiér hovořil o tom, a to neříkal jenom premiér, to říkali všichni ty politici z té vládnoucí garnitury, že ta smlouva nám zaručuje bezpečnost a já nevím, bla, bla, bla. Ale ono to je přesně naopak. Tato smlouva nám zaručuje
maximální nebezpečnost. Ano, je to, tato smlouva nám zaručuje, že budeme neopominutelným cílem. To znamená, že všichni ti, kteří stále ještě věří této vládě, této garnituře, a podívejme se, co se tam mezi nimi děje. Zeptám se jinak, teď mi to napadlo. Já už jsem to říkal tady doma, když jsme se bavili. Pane Skalický, já jsem přirovnal volby v roce 21 k novodobímu roku 1948. Taky se totiž veškerou moc ve státě uchopili komunisti. Od prezidenta, premiéra, senátu, soudní moci, policie. Všude jsou bývalí komunisti. To no, tady... ten rok 1948, on víceméně, ono se hovoří o komunistickém puči, ale on proběhl legálně. Ano, já, proběhl. Když si vzpomenu na ten zásah ústavního soudu po vyhlášení data voleb, tak se domnívám, že ten rok 1948 byl legálnější než toto. A samozřejmě ta komunistická zvůle se projevila až v okamžiku, kdy zapomněli vyhlásit řádné volby v dalším období. Jo, kdy už víceméně byla jednotná kandidátka Národní fronty, to znamená, oni kontrolovali, kdo vůbec bude kam zvolen. A z té jednotná kandidátka Národní fronty znamenala, že když mi tam někdo napsal, tak jsem byl zvolený, že jo, to znamená, nebyly to volby, bylo to jakoby manifestační odsouhlasení. Byly reálně zrušeny volby. Ano, jo? Ano. Takže tam bylo de facto ta protiprávnost toho komunistického režimu vznikla tím zrušením voleb následných, to bylo rok 1952, nebo kdy to mělo být. Ale co se týče tohoto procesu, tak samozřejmě tady došlo evidentně asi za cizí prachy, že jo, došlo k tomu, že se sjednotily naprosto nesjednotitelné síly, došlo právě k tomu narušení toho demokratického volebního procesu tím zásahem ústavního soudu, byl víceméně schválen dost prapodivný volební zákon, dost prapodivným způsobem. Já se divím Babišovi, že tehdy ještě jako premiér a jaksi držitel většiny ve sněmovně tento zákon připustil, nicméně prostě je to jeho problém a já nejsem určitě fanda pana Babiše. Takže ty důsledky samozřejmě jsou strašné. Nemáme tady procesy 50. let, máme tady, je to odlišné, ale bohužel teda politické procesy tady máme, co jste pocítil i vy. Takže ta situace rozhodně není dobrá a říkám, to nebezpečnost té situace je násobena tím globálním vlivem a tím globálním pojetím toho průšvihu, že to není problém pouze v hranicích té České republiky, ale naopak ten problém se přenáší do České republiky a ta garnitura víceméně potom podporuje tím, že tomu nijak nebrání, naopak ještě přikládá polínka pod kotel, aby jsme šli k čertu ještě rychleji. Je to pravda, podívejte se na tu paní, já nevím, jak se jmenovala, ta Kutilová, nebo jak se jmenovala, já si to nepamatuju, ta jména, která jela vlakem, novinářka to byla, a udělala tam pravdivou objektivní reportáž v Kyjevě, kde chodila s kamerou, natáčela a říkala, co vidí. Ona vůbec neříkala to, co je tady běžné, to znamená, co je nařízené. Ona komentovala naprosto nestranným způsobem skutečnost. Ta skutečnost vyzněla v tom, že v tom Kyjevě se vůbec nic neděje. Je tam obchody plné zboží, ceny tam mají příznivější než u nás, seděli lidi, protože bylo hezky, seděli lidi na předzahrádkách, dávali si tam nějaké občerstvení, zkrátka bylo tam klid, bylo tam čisto a nic se tam nestalo. No samozřejmě, že ona musela, dala to potom na svůj profil, samozřejmě, že musela svůj ten materiál, já jsem ho viděl, to byl naprosto objektivní, tak ho musela stáhnout a zrušit svůj profil. Pane Skalický, kam až zasáhne
porušování české ústavy a listiny práv a svobod, kterou Česká republika slavnostně ratifikovala. Ale já si myslím, že ty hranice zatím neznáme. Zatím se stále to zlo prohlubuje. Konec konců, berme to tak, že ten proces té likvidace Západu, tam, když jestliže nějaký politik říká, že patříme na Západ, tak já mu dneska říkám, Západ umírá. Opravdu tam patříme? Západ umírá. A Západ umírá od roku zhruba 1990, to znamená od doby, kdy ty západní struktury přestaly potřebovat, jak si ukazovat sebe jako výkladní skříň. Socialistický blok zmizel, takže mohli začít utlačovat i svoje vlastní lidi. A od té doby prostě to jde. Ta přípravná fáze té likvidace Západu byla zhruba od roku 1990 do roku 2000 a od roku 2000 jde ta realizační fáze. Ta realizační fáze samozřejmě, to je boj na mnoha a mnoha frontách. První fronta té likvidace Západu je to otepovačské náboženství a pod záminkou toho, té psychologické operace zneužívající fungování mysli člověka pro jeho ovládání, to znamená snažit se nějakým způsobem v těch lidech vygenerovat nějakou, jakoby, nějaké dobro, nějakou odpovědnost, nějaký soucit nebo něco podobného, tak samozřejmě na to je hlavně generováno to otepovačské náboženství a potom ty nejrůznější procesy dezintegrace a rozdělení, zničení společnosti, ať už je to import nepřizpůsobivých cizinců, ať je to covidismus, ať je to vyvolávání nenávistí vůči teď momentálně Rusům, Číňanům a tak dále, to znamená rozdělování té světe, postavění starých proti mladým, žen proti mužům. Nejlépe rozdělíte společnost, jestliže dáte nějaké neoprávněné výhody nějaké minoritě, to znamená, to jsou ty různé LGBT, cosi, jo, a tak dále. To znamená, je to o tom, je to programově, cíleně na zlikvidování naší společnosti, tyto akce, které kam běží 20 let. To znamená, není to o tom, že by to byla věc této vlády, není to věc ani minulé vlády, je to dlouhodobý globální proces a říkám, této vládě kladu za vinu za prvé, že akcelerovala ten proces toho zla proti třeba Babišově vládě, viz kapitulace Rakušana při podpisu ten kapitulační dekret nad jaksi umisťováním nepřizpůsobivých cizinců do České republiky, což je věc, která teď třeba nikoho moc nezajímá, protože ten proces bude velmi pomalý, ale za 20 let nebo za 10 let, podle toho, jak zase ten globální organizovaný zločin, jak bude rozpoutávat války, jak bude vytvářet puče, převraty, vraždit lidi někde v arabském světě, v Africe, to znamená, jak bude vyvolávat ty migrační vlny, to samozřejmě nevíme, jak co mají připraveno, tak podle toho bude ten časový interval, kdy v případě, že se to nepodaří zastavit, to znamená, nepodaří se napravit tu Rakušanovu šílenost, to má ten podpis, třeba vystoupení z Evropské unie, nebo že občanům to dojde a zvolí stranu, která zajistí vystoupení z Evropské unie, protože jinak se z toho asi nedostaneme a vrátí nějaké suverenity České republice. Tak tady skutečně dojde k situaci, jaká je ve Francii, jaká je v Německu. Teď třeba v Německu se řeší, ve Francii se řeší, že se budou na noc zavírat parky, protože se tam hromadně znásilňuje. Takže pochopitelně budou tady třeba zakázané nějaké zóny pro nějaký noční pohyb osob a podobné věci. Místo toho, aby teda samozřejmě řešili primárně to selhání té bezpečnosti, které je tam dané tím importem, ať už jsou to Eritrejci, já nevím, co všechno tam, když se tam zase teď rvali v Německu, rvali se ve Švédsku, prostě tak drobné pouliční války, nebo jsme viděli nedávno ve Francii tu drobnou občanskou válku s obrovskými škodami po zastřelení toho výtržníka, který nějakým způsobem bez řidičského průkazu tam ohrožoval policistu. Nevím, jak to dopadne trestně. Takže to je k té situaci prostě to zlo bohužel na nás doléhá čím dál tím víc. My tady máme ještě další nebezpečí. A to nebezpečí se jmenuje snaha o zlikvidování svobodných a řekl bych legálních voleb tím, že se prosadí korespondenční hlasování
a nedej bože, jak to chtějí Piráti, i elektronické hlasování. Pokud se to podaří, podle mého, a ptám se na váš názor, pane Skalický, tak potom i kdyby, to dopadne přesně jako ve volbách prezidenta ve Spojených státech, když jsem četl přímo ze Spojených států nějaký článek tehdy, že i kdyby vyhrál 100% Trump, takže nesměl být jmenován prezidentem, takže se ty výsledky prostě otočily. A jak to vidíte vy teďka, kdyby tady prosadili korespondenční hlasování a elektronické hlasování ve volbách? No, to riziko tady samozřejmě je. Já už jsem zmiňoval komunisty a ten rok 1952, kdy ty volby prostě komunisti zrušili, aby zůstali u moci na věky. Ta rizika tady jsou. Jedno riziko samozřejmě je od Petra Pavla, který se vyjadřoval něco v tom smyslu, že by se mohla snížit věková hranice pro jaksi aktivní volební právo, což v kontextu s tím, že sebe prohlásil za neskušeného mladíka, když vstupoval do komunistické strany, tak je trošičku jako v kontrastu. Pak samozřejmě další varianta nebo další zlo jsou ty korespondenční a elektronické volby. Mně napadá jeden vtip, který přišel ze Spojených států. Jsou dva Židé, Kohn a Abeles, a hovoří a Abeles říká Kohnovi: Kohn, jak je to možný, že váš děda volil demokraty, teď byl celý život republikán? A ten mu odpovídá: no, kdyby děda žil, tak by tak nevolil. Takže to je o tom, že prostě pochopitelně ty informace ze Spojených států o tom, že tam ty volby byly cinknutý, těch bylo příliš mnoho, a s ohledem na to, že ta garnitura, která tam momentálně drží moc, Trump, jaksi nebyl schopen díky tomu, co prostě mu prováděla FBI, to byly ty vykonstruované procesy o jeho spolupráci s Ruskem. Mimochodem, jeden z agentů, který na tom pracoval, teďka se na něj provalilo a je stíhán, že spolupracoval skutečně s Ruskem. Konkrétně teda spolupracoval s dědy Paskou na praní špinavých peněz. Takže znamená, že je to přesně obráceně. Jo? Ale, ano. Takže tam došlo k tomu, že on neměl sílu nebo neměl schopnost nebo měl špatný poradce, nevím. Prostě došlo k tomu, že on nevyčistil služby. To znamená, nevyčistil FBI, nevyčistil CIA, nevyčistil NSA. To znamená, ti všichni pracovali proti němu a drželi tu moc víceméně i za jeho vlády. Takže to prokazování té manipulace s volbami a to, že ty volby proti Trumpovi byly cinklé, bude velmi obtížné a bude záviset potom víceméně na lidech, kteří v budoucnu promluví. To znamená, dojde-li k nějaké katarzi, že ten člověk prostě prožije nějaký životní převrat a zjistí, že prostě už musí mluvit pravdu, jako třeba zmíním pana generála Wesley Clarka, který má to slavné video 7 zemí, které napadneme, že jo, 7 countries. Tak jestli k tomuhle se mu dojde, aby se nějakým způsobem ty události kolem těch prezidentských voleb v Spojených státech objasnily, uvidíme, ale naštěstí prostě politika loutky Bidena je tak tragická, že se domnívám, že jaksi to, jeho opětovná volba nebude možná a bude potřeba nějakým způsobem tu loutku vyměnit. A máme tam ty dva kandidáty, který jaksi oba dvou pánů prostě v nich vkládám nějakou naději, ať už toho pan Kennedy nebo pan Trump. A jenom se bojím o jejich život a samozřejmě ve chvíli doufám jaksi v americký lid a v jeho moudrost, byť to školství tam je mizerný, že ve chvíli, kdy pan Kennedy nebo pan Trump zemře, tak to mnoha Američanům dojde. Teď jste zmínil další jeden veliký aspekt. Za prvé dva aspekty. Za prvé, to, co říkal Pavel, jejich prezident, že to přišli s tím lidovci první, s tím přišli lidovci, že by se měl snížit volební věk na 16 let, takže by došlo k naprostému paradoxu, že 16-letý člověk by si nesměl dát beztrestně v restauraci pivo,
ale mohl by rozhodovat o vrcholných politicích řídících stát. To je jedna věc. A druhá, a to by jsem se k tomu chtěl vrátit, ještě aby se k tomu vrátil, a to je to, ta důvěra. Pane Skalický, v současné době je vláda Petra Fialy nejméně oblíbená vláda, je to pod 20%. Jsem četl nějaké, dokonce už statě o tom, že to je 18% jenom. A premiér Fiala je nejméně oblíbený premiér z celé Evropy. A nemyslím tím jenom Evropskou unii. Myslíte si, že při tomto rozdělení českého národa by v těch volbách, já nepředpokládám předčasné volby, ale v těch volbách v roce 25, že by masivně nevolili občani tu stranu, která jim nabízí řešení, a to znamená vystoupení z těch struktur evropských? A nebo to dopadne zase tak jako posledně, že se ty hlasy vyhodějí, jako posledně se volili malinké strany, zbytečné, marginální, 1 170 000 hlasů propadlo. Poučej se ti lidi nebo ne? Upřímně řečeno, těžko mluvit, co bude ještě skoro za 2 roky. Nebo za 2 roky. To je strašně dlouhá doba. My v té době ani nemusíme být naživu. Jo, když sledujeme tu válku na Ukrajině, tak jak si je třeba Západ si víceméně objednal pokračování. Konec konců, kdyby o tom někdo, kdo nás poslouchá, třeba i za služební příjem, chtěl jak si pochybovat, tak si může pustit ten program, který natočil po skončení své funkce Naftali Bennett, izraelský premiér, tam to velice jasně a velice hezky vysvětluje. To znamená, válka na Ukrajině je vedena tak, aby to byla válka na střínože. Připadá mi to, že se ta válka vede tak, jako když sfetovaný řidič prostě předvádí své řidičské umění a snaží se smykem zastavit auto na kraji propasti. A dělá to furt dokola. To znamená, ten Západ se furt takhle chová a samozřejmě jednou se mu to nepovede a do té propasti spadne. Jo, takže to je to balancování skutečně nad propastí a nemusí to být samozřejmě úmyslné a může to být skutečně nějaká poměrně hloupá náhoda, která ten nukleární armadegon přivede k nám, jo, která ho způsobí. Takže to je velice nebezpečná situace, že upřímně řečeno říkat, co bude v dalších volbách, kam může to být i jako předčasné, nemusíme být naživu. Nicméně, ta situace je dost problematická, protože potřebovali bychom sjednocující sílu, jo, aby někdo skutečně sjednotil soudně myslící lidi v této zemi. Hnutí ANO je problém. Babiš se choval tak, jak se choval. To znamená, skutečně část problémů, které v současné době řešíme, a v tom má Fiala pravdu, způsobil Babiš. Babiš kapituloval a podepsal jaksi připojení naší země k zelené sebevraždě. To je Babišovina. Jo? No. Samozřejmě, Fialova povinnost je říct, odmítáme zelenou sebevraždu, anulujeme podpis Babiše, třeba budeme soudit, to je jedno, ale toto samozřejmě, to B už Fiala nedělá. Fiala říká, my musíme pokračovat, protože to Babiš podepsal. Takže to je asi to nejhorší, co jaksi Českou republiku čeká, pakliže přežijeme, pakliže nedojde k nějaké nukleární katastrofě. A na druhou stranu Česká republika je tak bezvýznamná, zejména s tím, s tou vládnoucí garnituru je naprosto bezvýznamná, význam je marginální, nulitní význam. To znamená, jestliže k té jaderné katastrofě dojde, tak vliv na to tato garnitura mít nebude. Jo, to je, ty nikdo nebude brát vážně, že? Samozřejmě taky nikdo vážně nebere. Takže to je o tom, že pochopitelně bylo by potřeba, aby vznikla nějaká sjednocující síla, protože byť někdo říká, dělejte to ze zdola, združujte se, dělejte si skupinky pro přežití a já nevím co všecko, pořád tady platí volební zákon. Budeme chtít, aby platil, protože ve chvíli, kdyby přestali platit zákony, tak by s námi bylo zlé. Takže ten volební zákon říká strana nebo hnutí a získává hlasy ve volbách. To znamená, my bychom potřebovali, aby se skutečně tady
pod křídly někoho, já, protože jsem pravičák, tak já třeba mám rád Trikoloru, ale nejsem členem žádné strany, proto mohu hovořit jako nezávislý jedinec, tak aby se tady pod křídly nějaké strany, nebo SPD, to už je jedno, byť to tam je dlouhodobá snaha prostě ji demonizovat a dělat z ní prostě, já nevím co, pomalu hlinkovou gardu, nebo prostě nějaký nesmysly, jsou to samozřejmě všecko lže a bláboli, ale to nálepkování tam je. Co se týče Trikolory, tam to nálepkování začalo poměrně nedávno, asi v rámci té zahájení té horké války na Ukrajině mezi Ruskem a tím Západem. Tak, aby se sjednotily ty síly, aby bylo komu dát podle toho volebního zákona ty hlasy. Ve chvíli, kdy bude 20 subjektů jaksi proti této současné vládní garnituře a těch 5 subjektů si bude chtít udržet moc, tak pochopitelně propadnou 2 miliony hlasů a budeme na tom stejně, jako jsme teď. Přesně tak, ano. Jo, tady potřeba prostě sjednotit tenhle se národ pod nějakým praporem a neptat se o tom, jestli je Franta odbarvený, nebo jestli je homosexuál, nebo jestli prostě něco. To všechno nám musí být jedno. Naším úkolem musí být zachránit tuhle zem. Hlavně zachránit. Zachránit, co se s ní dá zachránit, protože ono řada věcí už zachránit nepůjde. Tady bude skutečně strašně zle, minimálně v důsledku toho zadlužení, v důsledku toho, že skutečně se budou muset dělat ve vztahu k té Evropě nepopulární kroky, bude muset se z ní odejít, bude se muset začít hlídat hranice, to všechno bude stát prachy, bude tedy bída, svrab, hlad, prostě něco, jako říkal Churchill, slibuju vám krev a pot, ale vést se na tomhle vztom, jaksi na téhle z té káře, která jede čím dál tím rychleji do pekla, dál nejde. Už s ohledem na budoucí generace to není možné. Pane Skalický, oni sázejí na tu nejmladší generaci, která má vymytý mozky. Jak se díváte na to, jakým způsobem se devastuje naše školství? Za Třetí říše byl náčelníkem mládeže německé Baldur von Schirach, který Hitlerovi řekl, dejte mi absolutní moc nad mládeží a za 2 roky máte ze všech mladých nacisty. Ten Hitler mu tehdy tu svrchovanou moc dal a opravdu ze všech mladých byli nacisti. Já z toho našeho školství mám hroznou, ale hroznou hrůzu. Myslíte si, pane Skalický, že by tam vůbec byla možná náprava a jak? Já to nevidím tedy. Tam je problém, že ta, jak už jsem říkal, ta příprava od roku 90 a ta realizace toho zničení té naší civilizace jako takové, a nejen české, ale samozřejmě evropské, západní, americké, realizační plán běží od roku 2000. To znamená, to školství je devastováno prakticky od toho roku 90 a ta devastace toho našeho školství zase se neustále zrychluje, akceleruje to až do dnešních dnů. Ty děti, v současné době, ty děti, které vyrůstaly v té první, v té první době toho zprzněného školství, už mají další děti. Takže upřímně řečeno, kdo je má vychovávat a kdo má těm dětem prostě dávat nějaký přehled o tom, co se kolem nich děje. Školství je skutečně v troskách, kvalitní učitelé, víme, jak dopadla učitelka Bednářová, že jo? Ano. Že ta už učit asi nebude. Je potřeba skutečně vzít nebo uvědomit si, že každý totalitní režim především indoktrinuje mladé. Vy jste zmínil Hitlerovu mládež, já mohu zmínit komunistický svaz mládeže, potažmo organizaci a tak dále, to bylo obdobné. To znamená, tam jde o to, že je poměrně jednoduché člověka podvést, ale z psychického hlediska je velmi složité tomu člověku vysvětlit, že se stal obětí podvodu. A to znamená, že ve chvíli, kdy ty mladí lidé se podvedou, tak velice špatně budou přicházet na to, že jsou podvedeni a ten názor budou měnit. Takže na tom to je postavený, samozřejmě taková ta kognitivní disonance, jak to definoval ten učenec Franz Fanon, to znamená ve chvíli, kdy někoho
přesvědčíte o nějaké, jakoby v uvozovkách pravdě, to znamená obelžete ho, tak a on získá přesvědčení, tak ve chvíli, kdy dostává důkazy, že to tak není, tak mu to způsobuje jaksi taková duševní, někdy i fyzická muka, že on ty důkazy odmítne. To znamená, indoktrinace mladých lidí je základem každé totality, ať to byla nacistická totalita, ať to byla komunistická totalita a bohužel i ta totalita, která je tady nyní, tak indoktrinuje mladé lidi. Proto samozřejmě odnaučuje přemýšlet, odnaučuje je myslet, zvažovat, přemýšlet o problému, prostě dává jim ten jeden pravý, správný názor, říkám přesně tak, jako to dělal ten Waldorf von Schirach. Tam akorát je jeden problém, který ta současná vládnoucí garnitura bude mít. Za Schiracha, potažmo za doby té pionýrské organizace, tady jsme třeba za doby protektorátu měli Moravce, že jo, a jeho ty národní souručenství, já nevím, jaké ty kolaborantské organizace, kuratoria, které jsem indoktrinovali mládež. A tam bylo to, že většinou to bylo spojeno s nějakým jaksi růstem životní úroveň aspoň v první fázi. To znamená, ze zbídačeného Německa, kde byl hlad, bída, ty děti chodili bez bot a otrhaný, tak najednou jim prostě někdo dal uniformu, boty, nějaký hudební nástroj a dal jim třeba dobře najíst v tom táboře. Ano, ano. A oni to strašně ocenili a velice ochotně se stali těmi nacisty, protože to ocenili. To samý ta pionýrská organizace dělala zájmové kroužky, dělala nejrůznější tábory, kde ty děti zase dobře jedly a nějakým způsobem ta situace v tom i socialistickém Československu se v průběhu času zlepšovala a ti lidé na tom nebyli špatně a určitě na tom nebyli hůř vždycky za rok, co bylo před tím rokem. Tady to je obráceně, tady ta situace se zhoršuje a zhoršovat se bude. A zhoršovat se musí, protože pochopitelně tak jak ten Západ, zejména teda ty Spojené státy ztrácí, tak samozřejmě se budou chtít na někom hojit a to hojení je samozřejmě na té napadené a porobené Evropě, takže ta životní úroveň tady půjde dolů. A tam je otázka, jak se to potká, jestli bude stačit té debilizované mladé generaci vysvětlovat, že za to může Babiš a Putin, a nebo jestli nějakým způsobem zapřemýšlí, jo, a zjistí, kdo za to opravdu může. Uvidíme samozřejmě na to školství víceméně, tam to považuji za marnou věc a ty důsledky té devastace školství tato zem ponese ještě za 40 let, jo, protože pochopitelně ty polovzdělanci, kteří jsou nejrůznějšími školami produkováni, ty budou prostě v tom pracovním procesu, respektive nepracovním procesu, protože nejsou schopni práce, tak tam budou strašit a zaclánět obrovskou dobu, že jo, protože tam jsou to mladí lidi a jsou k ničemu. Poslední otázka před přestávkou, pane Skalický. Václav Havel tady prohlašoval něco první o nepolitické politice. V té době jsme si říkali, aspoň já jsem si říkal, co to ten Havel mele za nesmysly. Jestliže tady nebude politická strana, ale bude skupina lidí, která si bude říkat jakkoliv a začnou se zajímat o věci veřejné, tak je to politika, ať se to komu líbí nebo nelíbí. Až teprve s průběhem nastávajícího času jsem zjistil, co měl ten Havel na mysli. A to jsou neziskovky. Pane Skalický, myslíte si, že má český národ morální sílu, vnitřní morální sílu jako celek na to, aby odmítal tyto neziskovky a aby se jim postavil? Ze začátku by stačilo, aby se všichni rodiče postavili proti tomu, aby neziskovky vystupovaly na školách prvního a druhého stupně. Myslíte si, že by to český národ dokázal? Já osobně se bojím právě proto, co jste říkal, že ti rodiče jsou už mileniálové, už vymytí, takže toho schopni nejsme. Já se taky bojím, že to tak jednoznačně nebude. Byla by skutečně tedy potřeba politická síla, která by na to zlo těch politiků,
etických neziskovek. Já neříkám, že všechny neziskovky jsou špatně. Jestliže někdo pomáhá starým lidem, tak to, jak si obstarávají nákupy nebo dovozí doktorovi, tak samozřejmě to není asi špatně. Ale politická neziskovka, samozřejmě politické nátlakové organizace, já jejich nebezpečnost srovnávám s diverzním komandem vysazeným prostě z letadla na území toho napadeného státu. S tím rozdílem, že to diverzní komando, každý ví, že jsou to diverzanti, každý ví, že prostě se mají zastřelit, zatímco tyhle ty působí v té společnosti stejný rozvrat, stejné škody a pochopitelně ta jejich nebezpečnost není na první pohled tak zřejmá, jako když potkáte někoho v nějaké cizí formě ze zbraní. Jo? Ale tím, že třeba ovládají ten tisk, ovládají média a tak dále, tak ta nebezpečnost je obrovská a zatím všechny vlády prakticky od toho roku 2000, jak si se před tímto sektorem, před tímto nátlakovým sektorem podělali a nebyli schopni s tím ani nic udělat. A naopak, aby od toho měli klid, tak je nějakým způsobem živí, sponzorují si ano, toho peníze. Takže víceméně za peníze daňového poplatníka prostřednictvím jaksi vládoucí garnitury je okrádán daňový poplatník a ta vládnoucí garnitura sama sobě tím mydlí schody. Jo? A dělá si víceméně proti sobě nějakou potenciální možnost vlastní likvidace. Je to neuvěřitelný, je potřeba skutečně k tomu přistoupit, jako k tomu přistoupil Orbán, už jsem mu tady zmínil, že to je člověk, který samozřejmě v rámci možností, které jsou velmi omezené, se snaží eliminovat dopad toho globálního zla na maďarského občana. To globální zlo samozřejmě mu to vrací, to znamená, že se snaží naopak ten dopad na toho maďarského občana eskalovat, zvětšovat. To jsou ty různé útoky na maďarské orgány, útoky na maďarskou ekonomiku a tak dále. Což samozřejmě je otázka, jak to skončí, jak to dopadne, jak dlouho vydrží u moci, zase tam podaří tomu globálnímu organizovanému zločinu udělat nějaký puč, nebo zda tam nějakým způsobem zorganizuje, cinkne nějaké volby, dodá tam nějaké neuvěřitelné peníze, zajistí nějaká média, která by nějakým způsobem vygenerují nějaké neexistující kauzy na tu současnou vládnoucí garnituru, uvidíme. Ale mám stejnou obavu, tady je základní problém, je ta předpodělanost těch vládnoucích garnitur, že nejsou schopní s tímhle s tím zatočit. Konec konců v minulém volebním období, pokud vím, pan poslanec Koten přišel s návrhem zákona FARA, víceméně byl i tou Babišovou garniturou vysmán, prostě byť právě tyhle ty struktury se staly jedním z hřebíčků do Babišovy rakve, ale ani buď sebe záchovy nevedl Babiše k tomu, aby nějakým způsobem se tímhle s tím zabýval a aby tady byl přijat obdoba toho amerického zákona FARA, potažmo toho maďarského, toho izraelského nebo toho ruského zákona, který nějakým způsobem reguluje činnost těch nepřátelských agentů, kteří přichází rozvracet ten režim, který je v zákoně zvolený. Tak, pane Skalický, máme 20. hodinu. My si dáme teď 4 hodinky přestávku, abyste si taky trochu odpočal. A vy, vážení přátelé, můžete psát SMSky na téma dnešního pořadu na telefon 731 720 756 a ve čtvrt na 9 můžete i volat přímo do vysílání. Pane Skalický, ve čtvrt na 9 se budu těšit opět na slyšenou. Taky krásný večer. Je po přestávce. Já volám pana Skalického. Pane Skalický, slyšíme se? Dobrý večer ještě jednou vám i posluchačům. Slyšíme se. Slyšíme se velmi dobře. Dobrý večer. Tak, pane Skalický, já mám tady ještě jednu otázku a vy, vážení přátelé, můžete psát i SMSky, zatím jich tady je málo. Pan náčelník generálního štábu Řehka před časem řekl, že je nutnost pomáhat Ukrajině i nejenom materiálně, to znamená posílání peněz a posílání zbraní a munice, ale i živou lidskou silou. Tehdy to vzbudilo velký jakoby rozruch i v mediální scéně. Nicméně,
Pak se stalo to, že se tady udělali cvičení zdravotníků na odvody. To znamená, že by se tady měli cvičit na to, aby brali brance. Máme tady platný branný zákon, kde brané povinnosti podléhají všichni občané České republiky od 18 do 60 let, a to bez výjimky pohlaví. A teďka nemám na mysli těch 58 nebo 88, nebo kolik jich vlastně dneska je, ale ty přírodní dvě. Myslíte si, že by nám skutečně mohlo hrozit při nepříznivém vývoji té války, že bychom se mohli zapojit do toho konfliktu i lidskou silou, že by se opravdu dělali ty odvody a branci se posílili na výcvik a posílili tam? Lidé se toho bojí. Třeba na Slovensku už 60 tisíc lidí napsalo podle znění jejich platného zákona, že odmítají jít k tomu odvodu. U nás to máme jinak. U nás je to jinak, ale je z toho možné se taky vyvázat z důvodu svědomí a náboženského přesvědčení. Ta možnost v zákoně ještě stále je a uvidíme, jestli někdo navrhne zrušení této možnosti. Já se domnívám, že zapojení jaksi jiných než jaksi žoldnéřských sil typu těch magorů, který tam budou bojovat, tak ze zemí NATO znamená otevřenou válku mezi NATO a Ruskou federací. A dlouhodobě říkám a trvám na tom, že Ruská federace je natolik slabá, že není schopná bez jaderných zbraní tuto válku vést. Dojde-li na použití jaderných zbraní, nemusí nás dále tento problém zajímat a je úplně jedno, jestli ten člověk se tomu odvodu bude chtít podrobit, anebo jestli napíše, že to odporuje jeho přesvědčení, protože stejně se vypaří. Takže je to hra vabank. Já se domnívám, že to je spíš ze strany Řehky plnění nějakého úkolu, který třeba dostal, nebo nějaká jeho kognitivní jaksi selhání, že tohle se to vůbec vypouští, protože reálně vzato svého času to prohlásila ta propagandistka na RT, Margarita Simonian. Ruská federace buď válku na Ukrajině vyhraje, nebo máte třetí světovou válku. A já se domnívám, že ta situace prostě se takto hraje. Ty ukrajinské ztráty jsou neuvěřitelné. Je to skutečně vyvraždění ukrajinského národa v přímém přenosu. Takže prostě je to hra vabánka. Nedomnívám se, že je možný prostě, aby ta válka pokračovala při eskalaci na další státy, to má Česko, Slovensko, Polsko, jsou ty asi nejaktivnější, aby pokračovala jako konvenční. Já se toho taky bojím. A druhá, v podstatě navazující otázka. Už jsem tady slyšel názory politologů a olympijských odborníků, že ta válka bude dlouhá. Dokonce jsem četl o tom nějaké zamýšlení na mainstreamu, na novinkách, že to bude obdobná opotřebovávací dlouhodobá válka, jako byla v Afghánistánu. Tam to trvalo 20 let, teda v podání Spojených států. Myslíte si, že pan Štefec, který až přijde z dovolené, tak doufám, že tady zase vystoupí, tak ten predikoval, že by mohla, nebo předpovídal, abych byl českej, předpovídá, že by mohla tato válka skončit do konce letošního roku. Já se obávám, že se bude dělat všechno pro to, aby neskončila. Jak to vidíte vy, pane Skalický? No ne, to už se dělalo, to už ten Naftali Bennett prostě profláknul, jako nejen, že to řekl Putin, to někdo může obvinit Putina, že to je nějaká jeho propaganda, že chtěl mír a že byl dohodnutý, ale kam řekl to Naftali Bennett, což je naprosto nespochybnitelná, velice důstojná, velice důvěryhodná osobnost politiky. A ten Západ udal, že víceméně pokračování války je z jeho vůle. To byla ta šaškárna toho Kašpara
Johnsona v Kyjevě. Ano. Takže samozřejmě, že Západ bude dělat všechno pro to, aby válka pokračovala, protože to především válka proti Evropě, je to válka za odstřižení Evropy od ruských surovin. Konec konců je to přesně v duchu toho vystoupení George Friedmana v Chicagu, potom na pražském Sevru za jaksi pozvání tehdejšího rektora, nynějšího poradce Fialy. Tak jednoznačně prostě řekl, že pro Spojené státy je největší riziko, které nesmí připustit, je spolupráce mezi Ruskem a Německem. Nepochybně, že by ztratili kontrolu nad Evropou, kdyby došlo ke spolupráci Ruska a Německa, protože by Rusko získalo německé technologie, německý přístup k vědomostem a naopak to Německo, potažmo ta Evropa, by získala levné ruské vstupní suroviny. Takže k tomu žádném případě nedojde. A přesně v duchu tohoto vystoupení George Friedmana, majitele Stratforu a de facto tvůrce americké zahraniční politiky za demokratických vlád, tak, který právě to vystupoval na tom Sevru pod jaksi patronátem současného Fialova poradce, tak je to bylo jasně řečeno. To znamená, tady jasné, o co jde. Otázka je samozřejmě, jak dlouho Ukrajina vydrží to, co jaksi čím trpí, to vyvražďování těch lidí. Domnívám se, že jsou i v Americe, i na Západě, prostě jsou síly, které by rády tohleto ukončily, ale pochopitelně trošičku se jim utrhla z řetězu loutka Zelenský, která si občas přestává uvědomovat, že je pouze hercem, že je loutkou a že má hrát podle scénáře a nějakým způsobem si hraje svoje divadýlko. A ty neskutečné útoky, které jsou, zabývala se tím mimochodem Organizace spojených národů, které jsou vedeny proti civilním cílům v Ruské federaci, vy jste ten bezpilotní nálet na Moskvu a podobné věci, tak domnívám se, že to je, jaksi, nebo že tam může být potext takový, který má přinutit Rusy, aby zabili Zelenského a tuto práci udělali za Západ, aby se s tím Západ nemusel špinit. A to by odstartovalo nějaké změny v ukrajinském vedení a potom by to mohlo vést k nějakému dalšímu konzensu. Uvidíme, protože říkám, tam je jediný problém je v tom, že ve chvíli, kdy bude překročen rámec toho patu a Ruská federace by nebyla schopna uhájit ruská území, území, která považuje za ruská, zejména Krym, tak se válka stává jadernou apokalypsou pro celou planetu. Jo? A tam prostě, koneckonců to jsou slova prakticky všech amerických analytiků, i těch jaksi proválečních, i těch protiválečních. Prostě ve chvíli, kdy dojde k ohrožení Krymu, který Ruská federace považuje za naprosto nedílné území Ruské federace, dochází na jaderné zbraně. On to v podstatě řekl, Vladimír Putin, že Krym byl, je a zůstane ruským územím. Přesně to, ale tam Putin je válčící strana, Spojené státy jsou taky válčící strana, ale kam když beru ty nezávislé analytiky americké, ať fandíte, nebo které straně, nebo jsou nestraní, tak tam jednoznačně prostě se to dělí tím, tou hrozbou ztráty Krymu, znamená přechod teda na použití jaderných zbraní. A pochopitelně oni asi nebudou čekat na nějakou jadernou odvetu, to znamená, zmáčkne se to všechno a najednou. Není to dobré. Já tady mám SMSku, taky přečtu, ona tam není otázka, spíš je to jenom takové shrnutí. Pozdravím vás, pane Kapale, pozdravím taky pana Skalického a taky posluchače. Víte, páni, a kolkovek se snažím nájsť nějaké rozdíly, tak to jednoducho nejde. V České republice se právě děje to isté, co se už udělalo na Slovensku. Presne ako cez kopírák. Okupačná zmluva, zmanipulovaná verejnost, před volbami, ukrajinský ošial, politické procesy, pošlapávání ústavy a mezinárodních smluv o lidských právech státními orgány, snaha o nelegální umlčení jiných názorů, taktěž likvidácia nezávislých médií, no prostě fašismus jako z učebnice. Ale naše národy sa prebudzajú z letargie. A nádej nám prinášajú práve ľudia ako vy a my.
vy, který pre nás vysieláte a šíříte pravdu, a my, který jsme ochotní prijať aj nepříjemnou pravdu. Ak jeden každý z nás otvorí oči, aspoň jedinému člověku, tak to všetko má určitě zmysel. Děkujem vám s úctou, Slavo Kiš z Komárna. Takže já samozřejmě panu Kišovi velmi děkuju za povzbudivá slova. A je to jenom důkaz toho, co říkám, že to zlo je globální, nebo že to zlo zasahuje celou tu naši západní civilizaci a je to centrálně řízené zlo. Nemyslím si to, co jaksi naši kolegové tvrdí, že se jedná o jakési diverzifikované zlo. Ne, je to centrálně řízené zlo. Viděli jsme centrálně řízené zlo za covidismu, kde jako přes kopírák ten covidofašismus prostě prolejzal tou naší západní civilizací. Vidíme to, přesně jak to posluchač popsal, jak ta totalita prolejzá celou tou naší západní civilizací a postihuje přesně stejnými postupy Slovensko, Českou republiku, ale třeba i Německo. A vidíme to jako přes kopírák, tu totalitu v tom prosazování toho oteplovačského náboženství, kde samozřejmě zase je to skutečně o tom zneužití toho lidského mozku, který má historicky tendenci jaksi věřit v nějaké nadpřirozeno a snažit se být jako dobrý. Takže je to zneužití toho náboženství. Já nevím, třeba teďka jsme zažili, je to asi 14 dní, John Clauser, nositel Nobelovy ceny za fyziku, prostě řekl pravdu, to znamená řekl, oteplovačské náboženství je podvod, klimatická krize žádná není. Kdo by se chtěl podívat na to, co přesně řekl, tak je to https://co2coalition, koalicion, psáno anglicky, .org, je to perfektní vědecká stránka, která prostě odhaluje celý ten zločinecký podvod o tom, jak se zneužívá ta lidská jaksi dobrota v tom, že prostě budu chránit sebe, budu chránit ostatní, nebudu produkovat kysličník uhličitý, protože je to zlý ďábel, který nás tady všechny zničí. Takže pochopitelně tam je odhalen celý ten podvod a zase postihuje to Německo, Slovensko, blbne se s elektromobilitou, blbne se s zrušením elektráren, parazitují na nás zločinci v takzvaných emisních povolenkách, je to klasický výpalný, klasický raketýring, nicméně samozřejmě zase zabalen do toho pseudodobra. Prostě je to globální organizovaný zločin a ty zločiny prochází tou naší civilizací jak přes kopírák a je potřeba skutečně i s těmi slovenskými kolegy, s německými kolegy nějakým způsobem se spojit a umožnit těm lidem, aby si uvědomili, v čem jsme. Protože jenom to, že si ty lidi uvědomějí, v čem žijeme, kdo tohle to řídí, kdo to ovládá, kdo je toho pachatelem, tak jenom to uvědomění jim obrovskou část moci vezme. Je to tak, bohužel. Máme tady další SMSku. Dobrý večer, pánové. Asi po 20 minutách vysílání vypadlo z YouTube. Souhlasím s vámi. Řekla bych, že to svinstvo musí vidět i slepý, ale není to tak mnoho lidí. Není to tak. Mnoho lidí snad ztratilo pud sebe záchovy i selský rozum. Když chodili moje děti do školy rok 87, 8, 9 a 97, tak mi ještě nepřišlo, že by se učili nějaké nesmysly. Ale teď je to fakt děs. Jak z toho ven? Po dobrém to asi nepůjde. Pro pořádá 16.9. demonstraci. Co si o tom myslíte? Zdravím vás. A kéž se vlastenci spojí? Píše Blanka T. z Brna. Tak paní Blanko, ano, o tom, že YouTube má problémy, vypadává mi tam, tak to jsme věděli. To už říkal Martin Dukát, že tam YouTube vypadává, tak je lepší to místo já YouTube poslouchat tady u nás přímo na našich stránkách www.svobodne-radio.cz, kde když si na ty stránky najedete, tak tam klepnete na to vysílání, právě se vysílá a jede to. Jinak u nás tady mám na tom vysílacím programu, tady mám ukazatele, tak u nás to jede, od nás to jede naprosto perfektně a v pořádku. Tak, pane Skalický, a na vás je ta otázka, jak z toho ven? A co říkáte na tu demonstraci pro 16.9.?
Takhle, jakýkoliv projev jaksi nesouhlasu s tím, co se tady děje, je v pořádku. Samozřejmě pakliže nebude porušen zákon, nedojde k ničení majetku a podobné věci, což samozřejmě strana pro, bych řekl, garantuje, že tam k ničemu takovému nedochází. Nicméně nemyslím si, že právě strana pro je jaksi tím sjednocujícím prvkem, který zvrátí ten hrůzostrašný proces naší vlasti. Je to strana, která vznikla jakýsi odštěpením a dále marginalizuje tu opoziční scénu. To znamená, dále se ten elektorát jaksi hrozí, že se bude dělit a bude skutečně potřeba nějakého toho sjednocení. A nemyslím si, že značka strany pro je tím úplně sjednocujícím prvkem. Já bych k tomu ještě dodal, že naprosto souhlasím s vámi, pane Skalický, jakýkoliv projev odporu této vládě je na místě, protože je to potřeba, aby to věděla za prvé. Za druhé, jakákoliv demonstrace, byť sebevětší, a ta doba už je pryč, nepomůže k tomu, aby tato vláda se chytla za nos a abdikovala. To vůbec nehrozí. A za třetí, paní Branko T. z Brna, strana, která má ve svém programu setrvání v Evropské unii a v NATO, není tou stranou, které bych já moc fandil. Protože, jak tady u mě v pořadu řekl pan Reichl, nejdřív se musí svrhnout tato vláda a pak teprve můžeme něco dělat z NATO a ani ne z NATO, ale s Evropskou unii. S Evropskou unii se neudělá vůbec nic. Evropské unii se musí jednoduše odejít. A to se na to musí pracovat hned teď, stejně jako na tom, aby se vyštvala tato vlastizrádná vláda. Takže... No, hlavně, jestli můžu dodat k tomu, ano, ano. Ta strana, která se bude ucházet o hlasy těch voličů, tak nemůže začínat ten svůj program lží. To znamená, není možný někomu říkat, že chceme zůstat v Evropské unii a v NATO a potom to řešit, jak říkáte. Prostě ten volič si zaslouží konečně, aby mu někdo nelhal. Tady je obrovský problém diskreditace této vlády, že prakticky ve všem lhala. Fiala lhal, nebudu zvyšovat daně, nebudu zvyšovat limit odchodu do důchodu, nebudu zvyšovat, já nevím, co všecko. Všecko je lež, to znamená, nezvykejme si na to, že politik může libovolně lhát. Naopak, požadujeme po politikovi, aby když lže, tak odstoupil. Ve chvíli, kdy není schopen splnit svůj slib, který dal ve volbách, má odstoupit, má vyhlásit nové volby, má přenechat svoji funkci s tím, slíbil jsem něco, co je nesmysl, odcházím, protože bych byl jinak podvodník. My si tady skutečně zvykáme na to, že politik může být podvodník. Ano, já jsem si myslel, že to byl tenkrát rozsudek soudu, to bylo rozhodnutí státního zástupce, někdo dával trestní oznámení na nějakou stranu, která byla u moci za podvod, když myslela volební podvod, to znamená, strana něco naslibovala, nesplnila, šlo na to trestní oznámení, státní zástupce to tenkrát nechal odložit s tím, že nedošlo ke spáchání trestného činu a že si to má jakoby volič vyřídit s tou stranou v následujících volbách. Já se domnívám, že to podvod je, že tam jsou všechny znaky toho trestného činu podvodu splněny, že kdo jiného uvede v omyl nebo omylu jiného využije, aby sebe nebo jiného obohatil a způsobí tím škodu, to tam je všechno naplněno přesně ze zákona a je potřeba na to se začít jinak dívat. Je potřeba začít obtěžovat teda s tím soudce a státní zástupce, když uvidíme, jak to u těch soudů bude vypadat nyní. A je potřeba, aby skutečně volební podvod byl klasickým podvodem, protože tam všechny ty atributy, které, ty znaky toho trestného činu podvodu jsou naplněny a musíme požadovat potom, aby politik, když jde do voleb, tak aby nelhal ani před volbami, ani po volbách. To je tady prostě prakticky úplně suspendováno, jo? Že prostě požadujeme nějakou pravdu. Takže je potřeba, aby strana, která chce vystoupit z NATO a z Evropské unie, to řekla před volbami a po volbách to naplňovala. A strana, která nechce,
tak aby to řekla před volbami a po volbách to naplňovala. Ale říct, že zatím tam chci zůstat a pak se uvidí, to přeci není možné. Je to tak, no, přesně. Máme tady telefonát, dobrý večer, stíše si prosím rádio a můžeme hovořit. Já to právě zkouším stišit, když to vypnu, slyšíte mě? Slyšíme, ano, slyšíme, ano. A můžu mluvit? Ano, můžete. Na spočítače. Já jsem se chtěl zeptat, nebo takhle. Dneska jsem se dozvěděl, a je to v souvislosti s plynovodem Nord Stream 1 2, které byly zlikvidovány nebo skoro zlikvidovány, s novým plynovodem v západní Africe, který jde z Nigérie přes Niger, kde je teďka politická situace na úrovni dost špatná, do Libie a do Evropské unie. Teďka jsem se chtěl zeptat, já mám na to názor takový, že prostě Američané zlikvidovali Nord Stream, aby mohli z Nigérie posílat plyn do Evropské unie. A teďka, protože část západní Afriky je pod vlivem ruské ideologie, nebo prostě pod vlivem Ruska, že tam jsou ti Wagnerovci, když to oni prostě obsadí ten Niger, prostě zamezí přístup plynu z Nigérie do Evropské unie. Jaký máte na to názor? Dobře, podle mě může vzniknout válka v Africe. Tam vznikne válka pravděpodobně, ano. Poslouchejte odpověď pana Skalického v rádiu, prosím, ano? Tak, co se týče Nigeru, víceméně většina Afriky je stále v režimu neokolonialismu, což je horší než kolonialismus. Kolonialismus to byla prostě nadvláda nějaké evropské velmoci, která tu kolonii spravovala a samozřejmě současně ji vykořisťovala a vysávala z ní bohatství. Neokolonialismus je víceméně to, že je pouze vysáváno to bohatství a taková ta celkem rozumná správa tam není a je tam udržována u moci vždycky nějaká skorumpovaná zločinecká chunta, která ty neokoloniální velmoci nahrává. V Nigeru samozřejmě už toho měli dost. Niger je zdrojem uranu pro francouzské jaderné elektrárny a pro ten francouzský atomový průmysl. Ta země byla ožebračována, likvidována, takže pochopitelně se tam armáda a občané toho chopili a ten skorumpovaný režim zločinecký nějakým způsobem tam suspendovali. Pokud vím, tak tam zatím nevyšlo žádným popravám, ale otázka je samozřejmě, jak se ta situace vyvine dál. Je otázka, jak se k situaci v Nigeru postaví Spojené státy, protože pochopitelně odříznutí do Evropy od dodávek uranu a dalších surovin z Nigeru ohrozí evropskou ekonomiku znovu, a to může být i pro Spojené státy jaksi i třeba cílem. To znamená je otázka, jestli do toho budou zasahovat nebo nebudou zasahovat. Pokud vím, tak tam teďka nějaký nigerský představitel nový toho nového režimu reagoval na zastavení ekonomické pomoci ze strany Spojených států tím, že tu ekonomickou pomoci mají nechat a mají za to udělat program na hubnutí paní Nulandové. Takže víceméně je to otázka, jak se to vyvine dál. Já se domnívám, že Niger je v současné době v ohrožení, že mu hrozí intervence neokoloniálních velmocí, aby bylo možno jeho bohatství dále rabovat, tam i zlato, všechno možné. A samozřejmě Nigérie je sousední stát, který v tom neokoloniálním područí je. Takže konec konců, kdo si vzpomene na nigerijské dopisy, je tam poměrně rozvinutý organizovaný zločin. Takže uvidíme, jak se ta situace jak si vyvine. Řada afrických zemí se nějakým způsobem emancipuje, snaží se toho neokolonialismu zbavit. Pochopitelně to, že hledí k Rusku, není celkem zázrak, protože Rusko nikdy tu pozici koloniální nebo neokoloniální velmoci nepraktikovalo a nevysávalo ty země, nerabovalo v těch zemích, jako rabuje Francie a Británie a zejména Spojené státy. Takže
Uvidíme, jak se to vyvine dál. Otázka je samozřejmě, jak se zachová Čína, která má v Africe poměrně velké zájmy. Jestli třeba Čínská lidová republika nenabídne Nigeru nějakou pomoc při zachování jaksi svrchovanosti svého území a jaksi toho. No, jinak samozřejmě je celkem zábavné sledovat jaksi dvojakost té politiky v západu, kdy je odsuzován ten převrat, ta změna režimu v Nigeru jako nedemokratická a špatná, a převrat třeba na Ukrajině byl objednán, placen, vítán a tak dále. Bych to, jak to má určité shodné rysy, akorát tam samozřejmě nebyla ta zahraniční, v tom Nigeru nebyla ta zahraniční jaksi organizace a zaplacení toho puče. Takže uvidíme, jak se vyvine situace v Nigeru. Samozřejmě ve chvíli, kdy ten Niger bude emancipovaný a bude nějakým způsobem prostě si prodávat svoje bohatství sám, dojde tam k velmi prudkému růstu životní úrovně obyvatelstva a celkem Afričanům samozřejmě přeju, aby Afričané si svoje bohatství spravovali a obchodovali s ním sami. Já jsem viděl takový obrázek v Le Monde, to psali, že se Afrika probouzí a zašlapává Spojené státy a Anglosasy, vůbec Francii. To, tam jde o to, že oni, Afričané, mají zkušenost. Že jo? To znamená, ano. Oni vědí, kdo je zabíjel, kdo tam u nich raboval, kdo tam u nich rabuje dodnes a kdo nějakým způsobem se jim do toho příliš neplet. A byť samozřejmě ruské agrese v Africe, sovětské agrese v Africe byly, vzpomenu Angolu, kde tam samozřejmě v Angole třeba se vedly boje za socialistické zřízení, tam byl export toho bolševismu sovětského, tak přešlo to až k válce s jihoafrickými jednotkami, kde se střetávali, jak ty Afričané se střetávali s africkými jednotkami za podpory kubánské armády, která tam měla víceméně svůj výsadek a specializovaných sovětských jednotek zvláštního určení. Takže to tam nějakým způsobem před rozpadem Sovětského svazu bylo, ale nebylo to, byla to válka, nebo byly to boje, které Sovětský svaz tehdejší vedl víceméně za rozšíření vlivu socialismu, ale ne za rabování těch zemí a drancování těch zemí. Takže tohle jsou Afričané samozřejmě si pamatují. Já bych ještě dodal, pane Skalický, že nedávno byla v Petrohradě, byl summit Ruské federace, byla tam i Čína, zástupci Číny s africkými státy. Tady psal mainstream, že tam na ten summit africký skoro nikdo nepřijel. A já, když se potom přečetl v zahraničních zdrojích, tak z 54 států Afriky tam bylo 49 představitelů těch států, včetně nigerijského prezidenta. A samozřejmě nebyl tam Niger, ale právě v té době tam došlo k tomu povstání, a to je jedna věc. A druhá věc, už jsem se také dočetl, že administrativa Spojených států prohlásila, že se všemocně bude snažit opět ustanovit do funkce prezidenta toho prezidenta odvolaného nebo sesazeného. Takže za prvé, za druhé, je tam asi 1000 vojáků Spojených států, 1500 vojáků Bundeswehru, jsou tam francouzští vojáci, podle informací jsou obklíčeni, požádali Wagnerovce o pomoc a vypadá to tam opravdu, že by se tam mohla vyvinout válka, protože třeba Libérie, která zpočátku díky té prezidence byla, řekl bych, proafrická, proliberská, tak nátlaku podlehla a dneska je to jeden z nejvíc, Liberie je nejvíc, jeden z nejvíc proamerických států v Africe. Nejvíc drancovaných států. Ano, ale taky jim lezou do zadku, tak ty už řekli, že tam můžou poslat svoji armádu, i když Liberie je mrňavá země, že jo? Tam je samozřejmě otázka, jak to nové nigerské vedení, jak se postaví k tomu, a říkám, já spíš si myslím, že rozhodující bude postoj Číny k věci.
Přesně tak. Čína zatím jsem neslyšel nic, že by se k tomu vyjádřila. Ona je většinou zdrženlivá. Nicméně, pane Skalický, víme o tom, že Čína tam má ohromné investice, takže ona tam zřejmě nedopustí, aby ty své investice o ně přišla, že jo? Říkám tam, jako jestli chtějí mít nigerský lid, jestli chce mít klid, tak samozřejmě požádat o pomoc Čínskou lidovou republiku bych viděl asi jako jejich řešení, ale je to na jejich rozhodnutí. Situaci nezávidím. Jestli budou chtít být rabováni dál, tak samozřejmě by se podvolili. Otázka je samozřejmě, jak to po těchto prohlášeních americké administrativy s tím bývalým nigerským prezidentem dopadne, jestli třeba nebude popraven v důsledku toho. Uvidíme. Tak, vemu další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer do Německa. Dobrý večer, pane Kapale. Pane Skalický, moc vám děkuji za krásný pořad a chtěla bych říct, co váš host, to výkvět opravdu inteligence, já mám veliký respekt. Mám takovou záludnou otázku, jak je možné, když máme takové chytré lidi, že v České republice nahoře sedí tupci. Nemyslíte si, že je to ve voličích? Pak bych chtěla říct, že školství za socialismu vůbec nebylo špatný, já na to moc ráda vzpomínám, měli jsme perfektní učitele. A další věc. Já jsem neslyšela u vás, protože nejsou volby za 2 roky, ale příští rok do Evropské unie. Je já zajímavé, že tady v Německu. A prosím? Já jsem měl na mysli parlamentní volby do parlamentu České republiky. Omlouvám se. Já jsem to neřekl. Já vás slyším hrozně špatně. Já to ukončím. Že jsem měl na mysli parlamentní volby pro parlamentu České republiky. Do poslanecké sněmovny. Do poslanecké sněmovny, že budou volby až za 2 roky. Já vím, ale já si myslím, že příští rok by se mohlo ukázat, jak voliči budou volit do Evropské unie. Ano, mělo by se to ukázat. Tak jsem to myslela a je zajímavé, že AfD má víc hlasů do Evropské unie a méně hlasů pro Německo. A ještě bych rychle chtěla říct, varuju ty, kteří poslouchají, protože jsem si tady přečetla v německých novinách pro Ukrajince, že byl chycen Ukrajinec, který krade děti v Čechách a na Slovensku a prodává je na orgány. Ano. To je všecko, moc vás zdravím a dávejte si pozor na děti. Takže naschledanou, budu poslouchat. Díky, naschle. Já velmi děkuji za povzbudivá slova, za ocenění. Myslel jsem, omlouvám se, jestli jsem to neřekl, já jsem myslel, protože jsem hovořil o volbách do parlamentu, do poslanecké sněmovny parlamentu České republiky, protože ty eurovolby, ten europoslanec je samozřejmě jaksi méně důležitý z toho důvodu, že to je banda kejvalů, oni nemají ani zákonodárnou iniciativu, oni prakticky nemohou nic a pakliže ta eurochunta chce něco prosadit, tak jim to dává hlasování tolikrát a řeší to takovým způsobem, až se to prosadí. To znamená, to je zase divadýlko, ten Evropský parlament. Je samozřejmě důležitý, aby tam byl někdo, kdo řekne pravdu, jako je třeba pan David, ale nebo z mého protipólu, jako mě jako pravičáka, je to třeba paní Konečná, která velmi často říká pravdu, ale byť jsem na jiném jaksi konci politického spektra. Ale takže je důležitý, aby tam byli slušní lidi, rozumní lidi, ale pro další vývoj v České republice to nemá takový význam jako ty parlamentní volby. Co se týče, co paní posluchačka říkala o tom, že vystupují inteligentní lidé a vládnou tupci, tak je to o tom, pochopitelně, základní vada demokratických voleb západního střihu je o tom, že rozhodují peníze. Potřebujete, abyste byl zvolen, potřebujete neuvěřitelné množství peněz. Americké prezidentské volby jsou toho důkazem, tam jsme nějakých stovkách milionů. A když ty peníze nemáte, tak pochopitelně nemáte sebe menší šanci. Ty peníze vám musí někdo dát. Málo kdo je Donald Trump, aby měl vlastní peníze. A ty peníze ten člověk dostane, nebo ta strana dostane, když splní zadání těch zadavatelů. To znamená, opět jsme v režimu loutkového divadla, kdy někdo dává peníze, někdo poskytuje média, většinou ty vlastníci těch médií samozřejmě jsou současně vlastníci všech těch možných koncernů, vojen,
vojenských, bankovního sektoru, zdravotnické lobby, farmaceutických firm a něco všeho možného. To znamená, jsou to jedny a ty též osoby, které si nadiktují tu loutkovou vládu tím, že to zajistí. Konec konců viděli jsme tu šaškárnu tady v tom roce 21, ať už to byly ty média, která patří oligarchům, zejména Bakolopres, nebo to patří těm oligarchům zprostředkovaně a platí to daňový poplatník, jako je Česká televize. Takže naprosto jednostranné, víceméně vyznělo to tak, aby to podpořilo víceméně ty jaksi určené kandidáty, kteří se té moci mají ujmout. Celkem v praxi to není zas tak velký rozdíl od těch komunistických voleb, kde se dala ta kandidátka Národní fronty a bylo to víceméně pokynem. Tady je v tom rozdíl ten, že to až na výjimky, na pozitivní výjimky, kdy se jim to zhroutí, co byla třeba ta volba Donalda Trumpa v roce 2016, tak je to stejný výsledek jako u těch komunistických voleb, že vyhrajou ti, kteří byli určeni, s tím jediným rozdílem, že tady si to ještě ten volič zaplatí v podobě celé té kampaně, té šaškárny, která za těch komunistů nebyla potřeba. To je všechno. Další dotaz. Dobrý večer, pánové. Co říká pan host na to, že Česká republika hodlá podepsat pandemický pakt s WHO, včetně onoho velmi nebezpečného paktu o dezinformacích? Ptá se posluchač Zdeněk. Je to součást toho globálního zla a je to součást toho, o čem jsem mluvil, že vláda, která je povinna občany České republiky před tím globálním zlem, před těmi globálními zločinci chránit, tak tento svůj primární úkol neplní. Ono tohleto, co nás tady chystají, to je opravdu něco zrůdného, ale oni se už některé státy proti tomu bouří, protože v podstatě ten ředitel nebo majitel nebo já nevím, jak bych řekl, šéf toho WHO vyhlašuje pandemii bez ohledu na čísla. To znamená, že on si vyhlásí pandemii a ty státy jsou povinny podle tohoto smlouvy povinny přijmout opatření, která jí WHO nadiktuje. Je to něco odporného, měli bychom, pane Skalický, dělat všechno pro to, abychom tomu zabránili a především je potřeba mluvit o tom co nejvíce, aby to slyšela ta naše vláda, aby jim to ti, co nás poslouchají za peníze, aby jim to řekli. Když... To je problém, že tohle je jeden segment, ale my to máme na všech frontách. Na všech to frontách, máme úplně ano. Všude. My to máme v tom oteplovačském náboženství, my to máme v té válce, my to máme v migračním paktu. My to máme úplně všude. Ano, ano. Jo? My nevíme, víceméně my jsme v situaci, že nevíme, proti čemu musí bojovat. Jestli proti jaksi covidu nebo jinému teroru, nebo jestli proti likvidaci hotovosti a zavedení režimu sociálního kreditu po vzoru Čínské lidové republiky, kde upřímně řečeno ten sociální kredit je jako věc, která mě pobouřuje, je to věc, která je hnusná všecko, ale je to tam ještě tak jako pro ty Číňany v jejich čínským jaksi životě, který byl vždycky nesvobodný, tak je to pro ně přijatelné. Samozřejmě ten čínský způsob života je trošičku jiný a asi málo kdo z nás by chtěl žít v Číně. Ale to, že se to má zavádět tady, kdy jsme byli 2000 let nebo jakou dobu, ty naše předkové prostě se vyvíjeli naprosto jinak, na rozdíl od té čínské civilizace, tak to je úplně šílený, to je naprosto absurdní, prostě jak s tím jdou někam, jo. Ale my nevíme, proti čemu se chci postavit, jestli proti covidoteroru, nebo proti nějakému virovému teroru, proti teroru ve financích, proti deindustrializaci a nebo proti nějakému depopulačnímu trendu. Teďka bývalý viceprezident Pfizeru, Mark Eden, má video, který je pravý, pověřila jsem si to, že skutečně to natočil, kde upozorňuje třeba, že ten pokus na lidech v podobě mRNA, jaksi pokusních genových terapeutických látek, že se koncentruje prostě ten spike protein v ováních a že teda hrozí, že způsobuje neplodnost a
K tomu se dočtu v dalším článku, že nám poklesla porodnost o 22%, kde je zdůvodňováno, že nám poklesl počet žen v produktivním věku. Tak jako doprčit z práce, kde se to jako z roku na rok nepoklesl počet žen v tom plodném věku přeci o 22%. Kde je problém? Co dělá Biska? Co dělají tyhle ty lidi, kteří by tohle to měli řešit a kteří by to měli nějakým způsobem jako rozklíčovat, že jo? Protože jestliže někdo by tady hrozil, nebo jestli by tady někdo realizoval nějaký program depopulace České republiky, tak je to skutečně ohrožení par excellence. A je potřeba nějakým způsobem z toho vyvodit patřičné důsledky, jak pro ty pachatele, tak samozřejmě pro to řízení té země. Opravdu jako těch front toho, té likvidace té naší společnosti je strašně moc a já už jsem říkal před volbama v tom roce 2021, že ať vyhraje kdokoliv, tak tu úlohu mu vůbec nezávidím a že si nejsem jistý, jestli by vůbec někdo mohl být úspěšný, ale na druhou stranu to, co nám vládne teďka, tak tam jsem si jistý, že bude úspěšný přesně na tu druhou stranu, jo. Přesně tak. Navíc ještě, pane Skalický, je spousta lidí, kteří jim třeba tleskají na ten nepodmíněný příjem. Oni si myslí ty lidi, kteří nejsou informováni správně, že budou dostávat od státu peníze, které jim budou stačit k živobytí a nic za to nebudou chtít. To je hrubý omyl. Oni to zkoušeli na Finsku, a Finové po půl roce to zamázli, protože se jim to nevyplatilo, ten nepodmíněný příjem. Ale ono se to prosazuje, oni to prosazují právě ty globalisti, protože tím pádem by všechny lidi drželi pod krkem. A to si ty lidi neuvědomují. Co na to říkáte na závěr našeho pořadu, pane Skalický? No ne, oni samozřejmě, aby vznikl nepodmíněný příjem, tak někdo tu hodnotu musí vyprodukovat. Když tu hodnotu nikdo nevyprodukuje, dopadneme jako dopadla Zimbabwe za Mugabeho a budeme tady platit za chleba 150 miliard korun nebo 150 miliard euro. Prostě dojde k takové inflaci a k takovému krachu ekonomiky, že to skutečně pamatuju pouze ty lidi v bývalé Rodézii, nyní Zimbabwe. Takže prostě bída, hlad, svrab, cholera, prostě všechno co tam prostě ta země si tím prošla, tak to by čekalo nás. Pochopitelně nepodmíněný základní příjem je šílenství. Ale co chci říct na závěr, ten globální organizovaný zločin zneužije kohokoliv. To znamená, on zneužije ty levicové i ty extrémně levicové myšlenky. Pochopitelně, že ve finále, kdy se ujme moci, kdy tu společnost rozbije tak, že se té moci ujme a třeba dojde tady díky tomu nepodmíněnému příjmu prosazenému těmi levičáky, dojde k nějakému hladomoru, tak samozřejmě on se rád té moci ujme, potom ti lidé mu budou sami dát tu moc. Ano, ano, aby, ano. Jo, to je to totéž jako Německo 1933 a Adolf Hitler. Ano. To znamená, ten globální organizovaný zločin si vypěstoval fašisty nebo chcete-li nacionalisty na Ukrajině, které nyní používá jako kanon futr. On víceméně, oni i ti, že já nevím, spousta lidí říká, jak je ten ukrajinský fašismus špatný. Já samozřejmě fašismus nemám rád a hájit ho nebudu, ale musím připustit, že oni jsou zneužiti k těm cílům toho globálně organizovaného zločinu. Oni prostě skutečně zneužijou všechno. Tady se zneužívají ty makoři, kteří se lepí k silnicím. Zase je to určité rozbíjení společnosti, je to diverzifikuje tu společnost, ničí to tu společnost, poškozuje tu společnost, ekonomiku společnosti to poškozuje, ale zase je to určitý prostředek k tomu, aby ta společnost se poškodila, takže se podpoří a podpoří se třeba tím, že se nepřipustí, aby byli stíháni za svoji trestnou činnost. Jo? Že se drží jakási ochranná ruka nad tím, která bude jenom dočasně držena nad nimi. Ve chvíli, kdy ta společnost spadne na hubu a bude volat, aby si ten globální organizovaný zločin tu společnost celou vzal, tak pochopitelně tyhle budou spláchnuti, jako stejně tak, jako byly spláchnuti ten pravý sektor na Ukrajině, který prostě krvácel v zákopech někde u Bachmutu. Je to tak. Pane Skalický, musíme končit, máme 9. hodinu. Já vám moc krát děkuju, protože vaše pořady jsou hodně poslouchané a jsou vždycky výživné.
Takže jsme se shodli na tom, že opravdu ten náš stát je největším nebezpečím pro lidi, protože tato vláda dělá všechno proti lidem a proti této vlasti. No a přeju vám, ať se vám ve vaší práci daří, hodně zdravíčka, jestli jste nebyl na dovolené, tak ať se vám vydaří dovolená a já se zase někdy ozvu, ano? Já děkuji za přání, děkuji posluchačům za trpělivost a těším se někdy na shledanou. Dobrou noc. Tak, vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s skvělým panem Skalickým a zítra tady bude přímo ve studiu Ivan Kratochvíl, se kterým si budeme bavit o té válce, protože to je odborník na tu válku. Takže já se s vámi pro dnešek taky loučím a budu se těšit na slyšenou zítra od 19. hodiny. Ode mne je to všechno. Dobrou noc.